Nazdar lidi, zase Slerovik a jsme tady u další epizody z Minecraftu a tentokrát je to 19. díl a co tady budeme dělat? No, minule jsme se prali nějak s tím mlýnem tamhle, tam jsem nějak si snažil sehnat vlnu, kterou prostě nemáme, protože mám jenom černý ovce a bílý ovce mám jenom dvě, nebo spíš jednu, z který se dá prát vlna. A zatím, ale ona už vyrostla konečně, tak já se nemám u sebe. To blbý seno, a tady potřebuji, aby se mi rozrostla ta tráva zase, aby se mohli najíst blbouni a mohli se mít další vlnu. A štve mě, že ta šedivá, no šedivá, to není šedivá, to je spíš jakoby černá, nebo spíš tmavě šedivá, nejde o barvy na bílou. To by se, na nic. Přemýšlel jsem, co by se mohli dělat. Buď by se mohli postavit kurník pro tady ty fucking slepice, protože už mě štvou, jak je tady mám jen tak postavený. A nebo bychom se mohli zase věnovat tomu mlýnu, nějak mu postavit nějakou střechu, protože to jsem ještě nevymyslel. A nebo by se mohli jít do Netheru a dostavit tam nějak tu první základnu. No, ne první základnu, spíš dostavit tu základnu, kde budeme tak nějak jako mít průchody do všech různých lokací, kam budeme chodit a jezdit vláčkama. Ale možná bych tady rozšířil to obilný pole, protože jak vidím, tak tady vyrostlo docela dost těch weedů, což je naše hezké obilí. Ale to bude se na 1000 let to tady celý se sbírám. Tak budem chvíli farmařit. To nikoho nikdy nezabilo. Ha, sníčko. Tak. Teď půjdu přemýšlet, co se mohli dělat. Mohli by se ještě třeba upravit trošku ten vstup do toho našeho podzemí. Protože jsem říkal, že tam dáme do toho stropu ty vypálený kameny, který samozřejmě zase nemám. Protože jsem je tam nikde nenašel. Ale priorita je teďka postavit mlýn, protože už chci konečně dostavit tu super vesnici, na kterou tady mám už připravený hodně místa a ještě jsem se do toho ani nepustil. Protože už je štvek, tam mám chudáky zavřený, tyjo. A nevědí, co mají dělat a jsou tam nasádlený na jednom pěkným místečku a furt se tam sádlej a nemůžou se skoro hýbat. Tak to by byl takovej zatím prvotní plán v našem stavění naší tady kolonie nebo vesnice nebo co tomu, jak tomu můžeme říkat. Já bych řekl, že to bude taková prapodivná vesnička. Plus jsem ještě přemýšlel tady, jak je tato velká díra. Tady ta, jak jsem chtěl postavit tu věž, tak už jsem pomalu vymyslel, co tam postavím. To si musíte nechat překvapit, protože nejdřív to budu muset postavit v kreativu, zkusit si to postavit v kreativu a když se mi to bude líbit, tak to tam hezky nacpu. Tady vezmeme ještě ten sugarcane vezmeme. Aby trošku mohl růst, což já jsem plný, ne, nejsem plný. Dejte mi můj cukr! Ať můžem dělat potíky. Víc potionu, víc srandy, víc cukru, víc energie. Tak, tady bude jeden potom baráček na vodě pro ty vesničánky. Tady bude někde, tamhle bude. Tady budou nějakých pár. A ještě tady, jak je všude. Všude kolem toho mlýna. Tady to možná ještě nějak schodím a upravím. Možná tady postavím nějaký schody takhle. Tady odtud přímo tamhle. K tomu našemu baráčku. Abych tady nemusel skákat tak nějaký kamzík po horách. Ale potřebuji prostě teďka spoustu těch semínek. Takže tady potom asi
až se budu hodně, hodně nudit, tak tady budu tak trošku farmařit víc než teďka. Protože teď tady chci aspoň trošku osadit tady ty prázdní místečka, co tady tak nějak zbývají. A pak budu muset nafarmit strašně, strašně, strašně moc našich tady seedů, aby se mohli mít spoustu obilí. Protože za... Ne! To je parchant. Jsem to celý podupal. Abych se tady mohl mít to velký pole, protože správný mlýn musí mít prostě obří obilný pole, aby měl z čeho jako mlít, mouku. A když namele mouku, tak potom může udělat jako spoustu chlebů. A když máme chleby, tak jsme happy a můžeme si tady vždycky ke stejkům, ne ke stejkovi jako stejkovi, ale ke stejkům jako masu, si můžeme dát jako chleba a hezky to jako zkombinovat, když budeme někde na cestách, aby jsme měli pestrou stravu a měli svížený nožky a ruce. Jo, tohle je strašně nezábavný. Strašně nezáživný. Halo, já to chci říkaj udělat. Víc. Víc obily. Prosím. Ne, to jsem vykopal něco, co bylo, nevěru, to zase. No ano, nenechavý ručičky. Tak. Tak, pár kousků ještě tady. To je, než to obkopu, tak už jsou zase vyrostlí. Poslední kousek, už na to kašlám. Tak, teď tady osázím. Tak, hečky to tam nasázej. Pořádně to tam našupej. Hele. Tak tady jsme měli první várku hotovou. Ještě to bude tady, no. Tady ne asi, ale tady všude takhle kolem toho bych chtěl mít to pole, takhle i za to. Tady jak je ta díra, tak přemýšlím, že ji nějak zahážu. Čekaj, teď se vlastně nepamatuju, co tam je, jestli tam něco máme. Tady to nevypadá na něco, co bychom tu mohli něco mít. Já mám vlastně furt zaplý ten písu, takže zatím dobrý kvůli tomu stavění. Takhle to tady osvítíme. Aby se to nespawnili zombáci. Tady vlastně něco bylo, myslím. Jo, tady jsme vlastně těžili nějaký krávoviny. Tady vezmeme uhlí, ať tady jen tak nevisí. Tady ještě taky máme torčky, tady štěrk nějaký, se bude hodit na cesty. A jo, tady se to vlastně zasypávali. Tady jsme to zasypávali kvůli tomu baráčku, protože tam byla obří díra. A hlavně tady mám, hlavně kousek od toho je, myslím, ten náš zombie spawner, co máme přímo pod barákem. Toho se možná brzy, no, ne, asi ho nebudu ničit, ale je to tam takový docela debilní, protože, jak víte, tak pod tím barákem mám tu farmu, kterou bych samozřejmě mohl jít teďka sklidit. To bude takový jako dost nezáživný díl, jakože tady budeme sklízet samý věci. Furt jsem tady neudělal tu ochranou zíčku, podle který má ten balon všechen pádat tam do té vody, protože teďka je to úplně na prd a padne jich tam tak pět. Tak se vždycky musím proběhnout a sebrat to. A vždycky to naházet sem do truhly. Říkal jsem, že to udělám a furt se to neudělal, prostě to je strašný. Strašný se mnou, strašný. Ještě přemýšlím, co jsem přidal, potom tady budou ještě pumpkiny určitě. Počkej, teď nevím, na jakou stranu můžeme rozšiřovat. Teď nevím, na jaký straně je ten zombie spawner. Ale myslím si, že tamhle. Takže to nebudu skopávat, protože, protože jsem si nevypaloval. Obyčejný stone. Wow, už začíná zase tma. Teď se,
Mohli bychom jít do toho nedru, zase tam něco trochu postavit. Takže se tady odložíme. No, neodložíme, spíš si vezmeme. Odložíme... tady ty krávoviny. Stejně tam budu zase... v Peacefulu, protože vždycky stavím v Peacefulu. Možná jedno dřevo si vezmem. Kde je hlína? Tady je hlína. A tady je hlína, to je plná. A tato ještě ani moc ne. Tady máme vlastně naště... nasekanou trávu. Já jsem měl prostě lopatu, kde jsem měl tyho silkač a nevím, kde ji mám. A ještě jsem měl fortune krumpáč a ten taky nevím, kde mám. Se někde jsem to ztratil, asi jsem si nich chcípnul. Ale to už bylo dávno někdy. Tak, tady nějaký kamení. Co ještě vezmu? Klej nepotřebuju. Kvarc. A takýhle věci asi ne, tohle bych si mohl vzít. Co bych tady ještě mohl vzít? Jídlo nepotřebuju, tady nic není. Tady nějaký matroš, tohle bych mohl vypálit, aby mi to tady nezabíralo místo. To stejný s tím zlatem. To já mám 20 diamantů jenom. To bych mohl jít zatím těžit zase. Ale ironu máme docela dost. Sklo nevím, jestli budu potřebovat. Tyjo, uhlí asi taky ne. To je další pikaxa, co tu mám. Tak možná tohleto a myslím, že tam tyhle ty kostky. A možná se vezmeme trochu sněhu. Tak, zavřel se to, spát asi nemusím. Pak se dáme někde na dvor, no to vlastně ne, tam bude mít ten přístav, jak jsme říkali. Potom si odvezem pár těch hezkých vesničanů někam pryč a postavím sem. Nebo bych mohl možná postavit tady, ne, to bude taky divný, spíš tam někde vzadu. Tady od té vesnice to odvezu takových 200 bloků. Postavíme tam Iron Golem Farm. Se potřebuji podívat, jaký vstavu je tohleto. Jo, v takovýhle. No, to se s tím se pohli. No, tady určitě bude. Počkej, jak to bude. Tady to tady bude. To je jasný. Bude prostě takhle sloupy, no, spíš stěna. No, to jsem si to zase vzal. Ještě vím, že tam mám u toho... u tý... jak budu stavět... já to tady musím nechat. Jak budu stavět tu... hele, tohle je tady docela zbytečný. Proč to tady je, když je to zbytečný? Moje kostka! Tady takhle postavíme tu zíčku a jo, tady to mám takhle na dvě, takže to asi... postavím na ty dvě. Teda na dvě, na tři. Takhle na průchod na tři, aby prostřed byl vláček. No tady samozřejmě vláček nebude asi. Nebo možná bude, jestli bude něco tamhle, že by se tady otevřelo. Nebo tady to takhle bude otevřený. Protože tady máme ten fortress. A jsou tam tyjo, pár spawnerů. Tam je a je tady docela dost křižovatek nad lávou, takže jsem ještě přemýšlel po tom, že bychom někdy v budoucnu to přestavili na Witherskeleton farmu. Protože já už jsem tady, někdy jsem tady na livestreamu, nevím, ne to asi ne, jsem farmil Witherskeleton hlavy a mám dvě, protože jsem byl docela šťastný muž a docela dost mi jich popadalo. Tak, tady tři nechám, budou když tak připravený na cestování, nebo jako by přímo na to, že
si postavím cestu, protože určitě jsem našel clay biome, který mám vyfocený, souřadnice, a určitě jsem našel takovej ten savanu. Tam jsou taky ty oranžový stromy, no oranžový stromy, taky ty stromy, co mají oranžový dřevo. A určitě jsem našel takovej ten biom s těma houbičkama a s těma tlustýma stromama, takže určitě bych si tam chtěl postavit cestu, nejdřív vlastně jenom průchod, potom bych to rozstřížel na ty tři kusy, nebo tři kusy na 3x3 veliký, aby tam mohla být ta vláčková trasa. A aby se to mohlo nějak pěkně redesignovat, sice to bude zase miliardy materiálů, ty vole, to je strašný. A potom to nějaký, nevím, různý cesty, co najdem, tak to tam potom postavíme. Jo, a vlastně se přemýšlel tady o tom, jak hezky zastavit ten portál. Protože on je takovej 3x3 velký. A ještě jsem nevymyslel tu podlahu, tyjo, co jsem měl za podlahu. Jestli dívá nějakou vzorovou, nebo ne. Kolik mám toho? Docela dost. Ale mám u sebe žebříky. Tak šup. Mohl bych to ještě zvýšit. Naštěstí mám vyplý ty monstra, takže... Protože když takhle stavím a přemýšlím, tak nemám rád, když pomyslí je gásti. Já vím, že to je nefér, že bych měl hrát správně na stále obtížnost. Ale mě se pak blbě staví. Myslím, že to dělá víc lidí, že když si chce stavět, tak určitě se taky vypíná někdy takhle obtížnost, aby to bylo pro něco nejlepší. Aha, já si říkám, že tady něco blbě. Já jsem tady zapomněl dát jednu kost. To jsem se díval, jak to, že to nepřeskočím. No to je jedno. Tak, ale protože tohle je 19. díl, tak 20. díl, až dotočím, tak pod videem byste měli mít zase save. To, co jsem jak nějak tak udělal, ale určitě budu hrát asi za kameru hodně teďka. Protože jsem dlouho nehrál za kamerou. Takže tam vymyslím ten mlýn, zkusím si postavit tu super věc, co jsem vám říkal, že budem stavit v tom obřím kole. A fakt přemýšlím, tyvo, jak to tady postavit. Tohle se mi líbí. Ještě tady potom udělám nějaký okýnka s těma iron barama. S tím jakoby železným plotem. Aby to bylo jakoby vidět, jakoby skrz to, místo skel. A ještě, jak je tady portál, který by měl být uprostřed celého toho, protože tady má střed, a tady má střed, myslím. Tak jak by to bylo zavřený, tak jak to jde tady nahoru, tamhle, až k tomu bedroku, tak bych nějak vždycky tady nad ty průchody, co jsou, bych postavil takhle dva jakoby železní řetězy, které by držely celou tu konstrukci ve vzduchu. Jsem tady nespadnu. O, to celá, no to vlastně neukážu tady. Tak musíme dolů, tak vám to ukážu, co mám přesně na mysli. Tak jak tady jsou, jak tady mám, na switch, jak tady mám takhle to podstavěný kousek tou horou, tím netherrackem, tak bych tu ještě, jak to takhle jako vystouplí, tak bych to ještě nějak podstavil, aby to vypadalo jako, že to nelítá, ale prostě je to zastavený do té skály a drží to ta skála. Plus, jak budou tady ty rozcestníky, tak ty bych taky nějak podstavil nějakýma sloupkama, pěknýma, nevím ještě z jakého materiálu. Určitě bych tady upravil schody, ty bych asi dal do tady netherrackovýho designu, protože až tohle budu nějak ukopávat, tady celý sloupy skopávat až dolů, a
ale to si budu muset udělat ty fire resistation potiony na to, abych, když náhodou bych spadnul do lávy, abych neuhořel. Tak až to budu přestavovat na tu Withers farmu, tak abych prostě měl matroš. Zase mi to bude takhle hnusný a budeme tady muset skákat jak kamzíci. A tohle už asi, jak je to vysoký. Ale tady by se to takhle hlavně mohli už zavřít. To je taky tři, pěkně. Teď přemýšlím, kde budou ty bokínka. Tady určitě ne, tady bude takhle hnedka stěna, která bude z obdobného materiálu jako kam to povede, takže když tam bude třeba ten clay biome, tak tam postavíme nějakou myšmaš clay zdí. To nevím, jestli myšmaš, ale něco na ten způsob. A potom, když to půjde třeba do toho jakoby čarodějnického lesa, což jsou ty takový tlustý, hodně tmavý stromy, tak to bych postavil nějak z toho designu, z toho dřeva, tak. Prostě tenhle díl je takový, když si tady hodně povídáme, co budeme dělat. A hlavně jsem tady chtěl trošku postavit tu stěnu, aby jsme aspoň při tom mluvení, který jsem měl tak trošku na srdci, aby jsme si nějak probrali, co budeme dělat v dílech dál. Ale jasná priorita, to jsme říkali, tak to bude dostavení mlýnu. To kvůli tomu, že je to takový kvůli té vesnici, protože tu už slibuju hodně dlouho, že doděláme, ale nějak jsem se na to nevrhnul. Hlavně tady odkopu tohleto, protože mi to tady štve. Tak, máme to osekaný pěkně. Za prvý budeme mít dostavený ten mlýn, který jsem vlastně sám neukázal. Já jsem ho trošku upravil, aby nebyl takovej takový trošku divný. Tak jsem tady doprostřed takhle trošku ještě vystoupnul ten jeden kamenný sloupek, aby to vypadalo trošku pěkněji. Možná ještě budu sestavovat, to nevím. Ale zase to vypadá tady takhle. Tady by jak byly ty celý kosky cobblestoneů, tak jsem tam dal jenom půl bloky, aby to tady takhle, jak jsou ty schůdky vždycky to ukážu, tak aby nebylo vidět přímo dovnitř. Tak to tam takhle mám schovaný takhle půl blokem, jo, aby sem takhle nebylo vidět. Ale to by se teoreticky mohlo nechat, aby tam bylo vidět. Počkej, jak to vypadá. Tuď to je takový divný vidět, no nevadí. To si pak rozmyslím. A hlavně potřebuju, ty tam asi, jo, vyskočím, tady jsem kop kosku, dostavit pro to nějakou střechu. Takže tady to potřebuju tak dát dvě, tři kostky vejš. Nebo dvě spíš jenom a pak to nějak, nebo spíš tři a pak tomu postavit nějakou špičato kulatou střechu. Ale musí to být minimálně o dvě kostičky ta špičkatý nebo ten okap, co tam bude, tak aby byl vejš jak ty, nebo asi nemusí být to vejš jak tady ten to mlýnský kolo. To vlastně nemusí. Já jsem to furt nedomyslel prostě. To je takový jakoby divně šišatoučky, no. Není to tak divný, docela se mi to líbí. Možná ten kobol pak vyměním za nějaký ten stone brick, možná ten rozbitý stone brick, ale to bych musel jít najít end, na který teďka šetřím enderperly, lovím endermany, takže ten bude určitě brzo. Si uděláme nějakou takový special deal, že si na to připravíme nějaký super věci. A přemýšlel jsem, jak by se zabili potom end draka, jako. Tak, myslím si, že teď bych to nějak ukončil, protože jsme si nějak řekli ty idei, co bych sem chtěl zase nějak do Minecraftu
se nějak víc zase položit, aby, protože spíš jsem zaměřený teďka na ty jiné hry, co jsem teď hodně hrál, což je třeba Thief, který ho chci v blízké době dohrát, abych mohl začít načátečet ty Bioshocky, jak jsem říkal, ale chci začít zase nějak pořádně s Minecraftem, aby se měli co dělat, protože se někdy nějaký noce třeba budu nudit, tak abych jel třeba co kopat, co stavit, takže myslím si, že bych to tady ukončil, takže děkuju všem, co jste se zase koukli na tenhle díl, který byl takovej dost kecací, aspoň jsme si řekli, co budeme nějak tak průběžně dělat, co už máme nějak všichni slíbeno nějakých pár dílů. Další díl bude určitě ten safe, jak jsem slíbil, to bude po tom 20. díle, co ho dotočím, ne před ním, prostě po něm. Budete tam mít všechny změny udělané, co jsem dělal třeba za kameru a tak. To se vás všechno dozvíte, co jsem teď vyrobil. To se vás dozvíte všechno v tom videu, takže díky, jestli se na tohle koukli ještě jednou, když tak, koukujte na Facebook, koukejte na Twitch, koukejte na Twitter, já nevím, jestli mám v popisku videa. Prostě lajkujte, komentujte a čau!